Nazdar přátelé, tady je Vokurkář a hlásím se s dalším bot news. Tentokrát tady máme novinku event Rok Draka, který bude startovat ve čtvrtek, čili den, kdy bude končit současný event Hrdina Japonská cesta. Během tohoto eventu budeme moc získat Tier 7 Premium, možná bude zdarma. Asi spíš bude vygranděn zdarma, ale uvidíme, jak velký nároky na nás bude VGčko tlačit. A budou u toho samozřejmě lootboxy, protože ty poslední dobou u třetích eventů nemůžou chybět. Takže se na to pojďme v rychlosti podívat. Takže připravte se, přijde mystický dragon, mystický drak s novým lunárním rokem a přinese sebou dračí truhličky. Ve dračích truhličkách budeme mít na výběr jeden ze 6 prémiových tanků a nějakých 8 2D stylů plus, který budou nějaký nový, takže tam jsou nějaký nový, nějaký starý. A bude k tomu webový event, ke kterému se dostaneme ještě v tomhle videu, tam je důležitý, abyste něco udělali mezi dneškem a tím 8, kdy to začne. Takže event bude probíhat od čtvrtka 5 hodin ráno do 14. února. Pozor, končí to 14. večer, ne 14. ráno, takže ještě 14. můžete plnit tyhle ty mise. Tady k tomu máte video, na který byste se chtěli podívat, tam vám vysvětlí, jaký máme skvělý dva nový tanky v těch krabičkách a zároveň vám lehce řeknu o tom eventu, jsou tam nějaké odměny a končí to nějakým premium tankem, který je tier 7. Jaký tier 7? Těžko říct. Ve hře těch sedmičkových premiáků je docela dost. Já doufám, že to bude něco, co úplně běžně není v obchodech k dostání. Takže, pokud nejste v Belgii, tak si budete moct koupit tyhle ty truhličky a bude to něco jako ty lootboxy ve waflích a různých těch dalších eventech, nejsou tam garantovaný goldy. Předpokládám, že budou levnější, když se koupit bundlech, je tam limit 50 truhliček na den. Můžete si koupit bundlíky po 5, 10 nebo 25, ke každému k tomu dostanete zároveň ještě krát 5 mise. Nikde tady v tom článku jsem se nedočetl k tomu, že půjdou rerolovat, takže nevím, jestli tam budete moct dělat to samý s tou wafí, že budete moct za 250 goldů přetáčet ty truhličky a tím trošku kalkulovat s tím, jestli chcete nebo nechcete snižovat počet toho. Uvidíme, až to pustí do obchodu. Pak tady máme jednu once in lifetime opportunity, čili jednou za život možnost koupit si 300 bedínek. Což znamená, že v podstatě budete mít garantovaný všechny tyhle ty tanky, protože je tady samozřejmě pity timer. Protože podle toho, jak tady zjistíme, tak šance, že byste otevřeli něco z méně než 50 beden, je docela malá. Protože šance 1,3, předpokládám, že to je 1,3 šance na to, že otevřete jakýkoliv z těch 6, je dost mrňavá. Takže pokud chcete hantit nějaký specifický tank a nemáte skoro nic, tak nedělejte to jako z těch tanků, který tam jsou. Tak za to stojí lišák a stojí za to míle. Protože to míle, ono to nejenom vypadá jako burák, on je to prostě burák. Akorát má nějaký tady kočky plišový na sobě, unikátní 3D kamo. Takže pro ty z vás, kteří se třeba pomarkovali buráka, nebo jste si zkazili na burákovi staty, můžete jezdit s mílem a na tu nic to zpátky, protože podle toho všeho, co jsem jako zjistil, to bude úplně to samý. Je to prostě reskinnutý burák s 3D kamem. Tak pak tady máme objekt 590, o tom už se tady něco slyšelo. A pak ty 4 tanky osmičkový, ty starý, při tyhle ty dva ty jsou jako nový, tak tady máme Gorgonzolu, Lišáka, Vekuka a Želvičku. Tyhle tanky se běžně, kromě Gorgonzoly, objevují poměrně často v obchodech. Takže pokud chcete gamblit jenom, abyste dostali nějaký ten tank, nedělejte to, počkejte si, až bude v nějakém balíčku. Z těch všech si myslím, že reálně za to opravdu stojí jako lišák. To je docela zajímavý polský prémko. Ty ostatní jsou takový, řekněme, průměrní, historie průměrnějšího kalibru. Tak, pak tady máme ty dvě nový prémka, který můžeme získat. K tomu máme nějaký tady ty dva desky, většina z nich v té hře už je. Myslím si, že tenhle ten, a teď nevím, jestli knedličky nebo ty lucerničky, ale myslím si, že ty knedličky jsou nový, takže tyhle ty dva budou nový a těch 6 už jako máme. Ve hře pak samozřejmě můžete získat nějaký zálohy, knížky, to tady je pěkně popsaný. A dále se podíváme na ten tank, na ten nový tank, což je objekt 590.
Je to sovětský METKO. Tak, základ je rychlost 52, to znamená, že to není úplně mobilní. 1800 HP je na METKO osmičkový, devítkový docela dost. To je jenom třeba o 300-400 HP méně, než mají prostě některý desítkový heaviny v základu, takže myslím, že Jager TDčko má taky, že ho pozřeba podobný HPčka. Takže jako HPček na METKO je to v té lepší straně, myslím, že Burák má 1750, teda Burák Šár. Tak, co je zajímavého na tom tanku, je, že to má v podstatě Progetto style zásobník, čili máte 3 rány v zásobníku, celkově to nabíjíte 42,5 vteřiny, předpokládám, že tady ten čas bude zkrátit, když tam narvete nějaký special vybavení jako ventilaci a žrádlo. Aim time 2,9 je tragický, disperze 3,8 je tragická. Co je ještě tragičtější, je, že to má APCR jako základní náboje, pokud je to správně se skládaný, který tady 15 za vteřinu, ale mají penetraci pouze 240 úzovkách, pouze. A pokud byste náhodou chtěli jako full goldit, řeknete si 270 mm penetrace, super, ale ty náboje tady 900. A víte, jak dobrou, a z mých zkušenosti vím, že 9 a 10 hrách, protože to hrou poslední pořád, je docela dost ebrů. A jestli chcete hantit ebry z 800 a z 900 mm za sekundu APčkama, good luck. Pak Hčka, nic speciálního. Na rozdíl od IS3, IS3Ačka, abych byl zpřesněný, tak tohle to má ten italský Progetto style zásobník, čili první ráno nabíjíte 19, pak 15, pak 8,5. Když to srovnáme s Progettem, který má 240 alfů, to dělo je hodně podobný, co se týče penetračních charakteristik. Ten čas je prostě jako, je to tragický, jako když se znamená, že budete mít 8,5 vteřiny a budete mít 320 alfů, to je fakt špatný. To je opravdu špatný. To DPMko toho tanku, A že byste někoho klipli, my interklip je 4 vteřiny. Jo? To znamená, že v podstatě 8 vteřin budete sypat těch 960 damage. Škodovka to zvládne. Škodovka 50 vám stihne dát 3, než vy nabijete tu druhou. Takže opatrně na to, jo. Škodovka T50 vám prostě lupne zalit dřív, než mu dáte 2 rány. Tak, co se týče deprese, minus 6 stupňů, elevace poměrně slušná, mohli byste s tím ráhou zkusit těma nábojem, určitě jako Hečka, ty jsou taky výborný. Má to 45 nábojů, to celkem jako vás asi nezajímá, to asi nestihnete s tímhletím reloadem vystřílet, i kdybyste chtěli. Takže opravdu tenhle ten tank nemyslím si, že bude lehký na hraní, už jenom z toho důvodu, jak ten zásobník prostě nabíjí dlouho. To znamená, že vy si budete chtít prostě nechat v tom zásobníku pokud možno všechny. A klipovat pouze ve chvíli, kdy budete mít jistotu, že pak už na vás 20-30 vteřin nikdo nenajde, protože to je fakt strašný. Jako standard to má příšerný, protože to desítkový to má strašný, ale tohle jako to je úplně jiný level. Nuže, tady nám to ukáže, jak krásně vypadá v té bitvě, jak vypadá ten tank. Vypadá to, jak kdyby někdo vzal ruský podvozek a dal na to italskou věž. No, nechám to na vás. Nemyslím si, že to je jako tank, který by jako nutně měl být ten lákavý element toho, proč byste si ty krabičky měli kupovat. Z těch Vánoc můžeme říct, že nás ty tanky překvapily, nemyslím si, že nás tenhle tank něčím překvapil, protože to je jako tohle, to je fakt strašný. Tak, pak tady máme Mílého, kde nám vlastně říkají, je to very special version Buráka. To znamená, že pravděpodobně asi nebude nějakou dobu v prodej, ale pak se zase objeví, nebo já nevím, jak to prostě jako říct, možná se objeví v nějakém black marketu. Těžko říct, prostě pokud budete chtít mít prostě tank, který je ověšený mastičkama, Hello Kitty, všude nějaký plyšový medvídky, jo, proč ne. Asi je lepší, když přijde do hry, jaký lešilnost, že nebude myslet nějaký tank, který tu hru úplně rozbije. Tak, tady máme popsaný ty další premiáky a potom ta poslední věc je tady ta mise, kde když kliknete tady na ten odkaz, tak vás to hodí na tuhletu stránku, tady máme rok 24 lunární, tady nám říkají, aby jsme to odehalili brzo, tady máte napsáno, že náš gift, který dostaneme tady, bude dostupný od 6., což je dneska, do zahájení toho, takže vy tady takhle kliknete a seberete si svůj gift.
Předpokládám, že tím to skončilo. Tak, pak tady máme naše mise, které budeme plnit. Tady máme 2200 expů over any amount of battles. Nejsou to base expy, to znamená, že se uplatňují modifikátory. Dostaneme za to nějaký lunární coiny a máme tady restrikce repeatable only in random battles, to znamená, že tohle asi budete moc hrát do Aleluja. Pak tady máme zničte aspoň dva tanky v jedné bitvě, dostaneme 20 lunárních coinů a to bude splnit jednou za den. A potom tady máme dejte aspoň 58 000 HP poškození a je to za neomezený počet bitev. 250 těch. Bude to stejným způsobem, jako jsou jako je většina těch eventů, protože na to asi budou i nějaký dropy. Homefruit supplies ve skladu, čili ta ikonka s tím padákem, tam kde jsou teď ty japonské žetony, tak budou k dispozici nějaký odměny, který vy si za to vyzvednete. Tak, pak tady máme nějaký homefront supplies, máme tady nějaký stage, stage 1. K dispozici toto. Stage 2 máme k dispozici toto, stage 3 máme k dispozici toto, stage 4 máme k dispozici tohle a stage 5 a náš premium tank je IS-2M. Což je v podstatě další reskinovaný IS-ko. A bude to k dispozici, nevím co znamenají tyhle ty fáze. Jestli musíme nakupovat určitý počet, za určitý počet žetonů. Earn points through missions, unlock treasure. Jasně, takže musíme tady za tyhle ty mise budeme asi získávat nějaký body a tím se to odemkne. Pak tady máme nějakou Dragon Challenge, to znamená, že máme nějakou feature sekci ve storu, můžeme získat nějakou speciální nabídku. Můžeme pořídit spoustu challengeí. Design complete in single battle. Jasně, to znamená, že si můžete ve storu koupit nějakou věc, asi za goldy, předpokládám, a dostanete za to mise, který vám potom garantují buď to nějaký známky nebo nějaký kamufláže. Předpokládám, že to bude něco podobné, jak byla ta mise, teď jak byl ten Turek a ten druhý týpek, jak měl ty mise v rámci toho nomáda. Tak a pak tady máme nějaký leaderboard. A tady máme leaderboardy, podle toho, v jaké části skončíte na leaderboardu, předpokládám, že to bude asi podle počtu těch známek, tady těch, který tady budeme získat, protože tohle bude splnit do nekonečna. By the way, pokud tohle budete chtít farmit, jelikož tady není base exp, jo, tak Churchill 3 je absolutně, teda Churchill 5, myslím, že to je Churchill 3, ten ruský prémiový tank. Co bitva 2200 expů, v podstatě i za porážku, jo. Tak. A tady máme ty Drag Union Chest, který zatím nemůžeme koupit, protože je na to ještě jako moc brzo. Takže tohle to je ten event. Pokud nechcete kupovat bedinky, nikdo se vám nediví. Každopádně těch odměn, který tady jsou k dispozici, i když budete chtít hrát, jo, tady máte 122 TM-ko, 3D kamo, tady potom tady máme nějaký další skiny, který prostě můžete získat, tady máte na VZ 114, což je devítkový premia, který byl v nějakým battle passe, Last Dragon, 5Ačkový 3D skin, člen posádky, těch odměn je tady poměrně hodně a předpokládám, že tato část je ta free to play v uvozovkách, neboli giga grind. Takže čím víc tady toho nagrindíte, asi tím víc těch odměn získáte. Uvidíme, jak to bude vypadat, až to přijde do shopu. Takže úplně bych ten event nezatracoval, ty odměny tady nejsou vůbec špatný, jsou tady nějaký zálohy kreditový, jsou tam nějaký kamufláže, jsou tady ty mise. Takže určitě, když budete mít hru zaplou, tak tady to navštivte, ať máte ty mise hotový. Tak jo, to je vše, myslel jsem, že to bude kratší, ale bylo tady toho docela dost pokrytí, takže užijte si novej lunární rok a moc nesponzorujte.